tomu říkám pořádný Rambo film. Vítám s dalších Retro Classic. Jelikož se nám teda hodně rychle blíží premiéra filmu Rambo, poslední krev, tak jsem si řekl, jo, je asi na čase trošku zrychlit ty recenze. Takže proto tu máme dneska film Rambo 2. A ano, koukáte správně, je to pořád to stejný DVDčko jako z první dílu, ale... Surprise, motherfucker! Jsou tam oba filmy. Takže, jdeme na to. Kurva! Čo tady zničím? A když se řekne Rambo, tak si každý představí hlavně ten druhý nebo třetí díl, kdy tam vlastně Stallone je taková vraždící mašina na zabíjení. S čímž jako já teoreticky nemám problém, ale když se na to tak zpětně podívám, tak oproti jedničce to trošku pokulhává, hlavně už jenom z toho hlediska vývoje té postavy nebo třeba děje. Protože kdybych opravdu chtěl shrnout ten děj, tak je to asi takhle. Trautman navštíví teda Rambo ve vězení. Ten mu řekne, čau Johnny, tak co, ty to přece nechci snít, ne? No jako já asi nechci, no. Hele, a chtěl bys mi ti pomoct s jinou misí? Proč do Vietnamu? Osobíš tam nějaký lidi? Co ty na to? Tak já no. OK, tak jdeme. Pak teda Rambo. Jde do vesnice. Vrátí se z vesnice pryč. Jde do vesnice zpátky, zase se vrátí pryč. Pak zase půjde do vesnice a pak se zase vrátí zpátky. A mezi tím tam působí hodně Vietkongu. A ano, opravdu, o tomhle tom je celý film. Žádný nějaký psychologický rozvoj té postavy tam moc není. Jo, máte tam sice na konci filmu jako takovou pěknou motivační řeč, kterou měl vidnice, ale v té jedince mě to teda zahrálo víc. Tady vlastně Stallone jenom mluví o tom, jak prostě chce, aby jeho země ho milovala vlastně tak, jako on miluje ji. A i když to je hezký, opravdu to fakt na tu jedničku nemá. I když si musím říct jako hele takhle, díkoliv si řeknu, mám docela chuť na Ramba. Spíš si tam vždycky pustím tu dvojku než jedničku, ale musím uznat, jako, že ta jednička opravdu asi byla lepší. Možná to taky tím, jak jsem se na to podíval, možná teprve po druhý nebo po třetí v životě, po nějakých 10 letech, tak možná to ocením trošku víc ten film teď, než třeba dřív, kdy vlastně předtím mi stačí jenom Rambo zabí, vybuchující šípy, A v dnešní době už prostě možná trošku by člověk o to čekal víc, jo. A tím neříkám, ten film není špatný. Rozhodně si myslím, že Rambo 2 je furt jedno z těch lepších pokračování, kdy potom se ještě zmíním o trojce a o čtyřce a samozřejmě nakonec teda i o té pětce. Ale jak už jsem říkal, kdy, tam se toho moc fakt říct nedá. Hlavně taky musím třeba říct, původně ten film měl trošku vypadat jinak, kdy hlavně zajímavost, ten film, nebo spíš scénář, původně psal ještě James Cameron, ještě než si natočil svého prvního Terminátora, kde původně teda třeba studio chtělo, aby měl Stallone jako Rambo ve filmu nějakého parťáka, který měl hrát John Travolta. To se Stallonovi moc nelíbilo, takže to nakonec vyškrtl ze scénáře, který si nakonec sám i trošku přepsal, za což jsem trochu rád, jo, protože jako neumím si Rambo jako nějakýho týpka, který má nějakého sidekicka, což jako jde trošku mimo mě, jo. Pak tam taky vlastně bylo to, že Trautman nenavštíví Ramba ve vězení, ale v nějaký psychiatrický léčebně, což s tím bych asi problém neměl, podle toho, jak teda dopadlo vědnice, tak by to spíš bylo takový ten hlavní správný vývoj. A třetí vlastně bylo to, že Rambo vlastně neměl vyloženě Vietkong úplně zabít, nebo prostě ty fréry z Vietnamu, jenom kvůli tomu, že mají nějaký jiný barvy, ale prostě spíš to mělo být jenom taková ta plížící mise, kdy tam opravdu vždycky jenom někoho třeba sekne, zraní, někde uvězní, ale vyloženě někoho nezabíjí. Tady v tom filmu na to Rambo úplně sere. Máš jich mý oči, seš mrtvej, jo? Tady vlastně, ještě možná řeknu, místo sidekicka tam dostane nějakou frérku na chvíli. Opravdu si nevím, jak se frérka jmenovala, nějaká Vietnamka jménem Ku? Ko? Nebo něco takového, která mi byla docela sympatická, i když teda musím říct, jako, že se mi nějak jako nelíbila ta představa, že by Rambo měl mít ve filmu nějakou romanci, jo. Ale i tak jako říkal jsem si, jo, je tam vidět trošku nějaká chemie, takže teď ta postava se objeví potom později i ve třetím díle. Chvíli na to, ale ta postava umírá, což jako pro mě byl docela šok, takže vlastně se jí nedočkáme už v dalších dílech.
Jinak co samozřejmě musím pochválit filmu, je hlavně to prostředí ve Vietnamu, jo, kdy ta džungle je úplně jako obrovská. Strašně se mi líbí ta lokace, která je prostě opravdu zajímavější než prostě nějaký to předměstí ve městě nebo nějaký ty lesíky, nebo třeba ve trojice později Afghánistán. Ale tady to vyloženě vypadá jako taky to ideální prostředí pro Ramba. Rambo se prostě vrací domů a sebou přinese úplně totální destrukce a zkázu, kdy vlastně fakt těch posledních 20 minut filmu, možná i třeba díl, je to opravdu jenom jedna akční pasáž za druhou, kdy tam vlastně potom Rambo ještě sežene vrtulník a rozstřílí tam úplně všechny na stračky. A musím říct, jo, v té chvíli musíte vypnout mozek a úplně to užíváte neskutečně. Možná bych tam ještě mohl taky zmínit scénu, kde je tam teda Rambo chvíli mučený, což docela fajn, což jsme viděli trošku i takový náznak v prvním díle, kdy je tady udělaný ještě líp, kdy tam potom vlastně ještě se rozhodne, že sejme nějaký ředitel CIA nebo co, což byla vlastně taková jako zbytečná linka, která jako nějak moc nepřidávala na tom filmu, kdy tam vlastně jenom nějaký týpek z americký rozvědky nebo někdo takový chtěl jenom prostě zamést to, že prostě Rambo vůbec šel na nějakou misi, kde vlastně neměl vůbec zachránit žádný americký vojáky, ale prostě jenom tam vyfotit, že tam vlastně se nic neděje. Jo, tak teď to je úplně taková linka, která mi přišla úplně zbytečná, která tam by nemusela, ale jo, chtěli to udělat tak, aby ten film byl trošku zajímavější. Kdy vlastně na konci filmu si jenom pamatuju, jak tam Rambo vlastně rozstřílí úplně celou tu jejich základnu a toho frajera tam málem zabije. Samozřejmě nezabije nakonec, protože to furt Rambo, že jo, nezabije přece americký lidi. Dobře, tak ne úplně po každý schválně. Jinak kdybych měl asi vypíchnout tu úplně nejoblíbenější část celého filmu, tak pro mě osobně to bude asi ta stealth sexe, kdy tam vlastně vraždí v jednoho Vietkonga za druhým, kdy tam je vždycky úplně na zemi schovaný, nebo v blátě, nebo tam někoho třeba stáhne někam do jeskyně. To jsou taky ty pasáže, které se mi strašně moc líbí, které prostě bohužel v dalších filmech už nejsou. Jo, a jinak samozřejmě ještě taky musím zmínit tu část, jak tam vlastně Rambo zabuje vybuchujícím šípem toho velitele toho zateckého tábora. Takže o tom je nějak ve zkratce Rambo 2. Víc akce, rozhodně lepší lokace, ale zase o to méně nějakýho děje a vlastně nulový vývoj postavy. Já si myslím, jakože za mě je to úplně zábavná popcornovka na hodinu a půl, u který prostě musíte vypnout mozek, ale tak si myslím, že se budete úplně královsky bavit. Vy mi rozhodně do komentáře napište, jak se vám teda líbil Rambo 2, ale mi to asi zatím bude teda všechno, tak se mějte a čau. Jestli se vám video líbilo, nezapomeňte dát like. Můžete dát odběr, tady se můžete podívat na další videa a nezapomeňte dát zvoneček, abyste dostávali upozornění, když vyjdou nová videa.